Hezký podvečer, večer, ráno, odpoledne, záleží na tom, kdy se na nás díváte. Vítám vás u dalšího dílu Klubu městského divadla Brno. Pokud tohle není úplně poprvé, kdy se na nás díváte, tak vás určitě nepřekvapí, že je tady se mnou opět náš skvělý pianista Tomáš Zedek. Sezona městského divadla Brno se pomalinku blíží ke svému konci. Nicméně někteří z vás měli možnost už tak jako ochutnat něco, co nás čeká v té příští sezóně. Jedna z těch věcí byl muzikál Devět křížů v režii Petra Gazdíka. A ta druhá věc, to je činohra Mary Page Marlowe a tu měl na starosti Mikoláš Tyc. Toho budu mít dneska jako hosta, nicméně ještě předtím si zavolám svoji kolegyni, herečku a mimochodem herečku, která se objevuje právě i v Mary Page Marlowe, Evelinku Studienkovou. Posaď se u nás. Jsem ráda, že jsi přijala pozvání k nám ku ohýnku. Dáš si? Dám, děkuju. Výborně. Já jsem se bála, že řekne, že jsi autem, že nebudeš moc. Ne, nejsem autem. Myslím ti, Evelinko, já jsem takovou věc zažila. Dáš? Ne, já jsem právě autem, počkej, ale já jsem ti dala málo, já ti přidám i za sebe. Já jsem, když jsem se připravovala na naše povídání, tak jsem zažila dvakrát takovou infarktovou záležitost. Děkuji. Když jsem si říkala, že asi tě vůbec jako neznám, protože v obou případech jsem si říkala, že musím vidět tvoji občanku, abych se jako ujasnila. No, jednak jméno a jednak jako ten věk tvůj, že jsem úplně jako nepochopila. To. A to já nechci jako nějak lichotit, nějak trapně, jo, nebo jako není to ženský magazín tady tohle, ale jak to děláš? Jako? Jak dělám... To, že vypadáš takhle? To, že vypadám takhle. A v občance máš ten rok, kterému já nechci věřit. Baruško, já si myslím, že je to genetika. Jo? Takhle je to jednoduché? Takže za to asi vděčím mamince. Jo. No. No, ale... A potom běhám, to víme. No to jsem si právě myslela, že trošičku jako, že se k tomu dostaneš. Jo. Každopádně ty běháš denně? Ne. Den? Ne. Já jsem začala běhat, když byla ta nehezká doba a všichni byli doma. Tak bylo potřeba se trošku vždycky vyventilovat a měla jsem ten prostor, tak jsem prostě začala a já jsem to vždycky nesnášela, ale jako pochopila jsem, že je to dobrý vyčistit si hlavu a dokonce to jako prospívá všemu. I tělu. Takže, i tělu. Vidíme. Jo, a fakt se to tak jako sformovalo po těch všech dětech a vlastně se to tak nějak jako nastartovalo dobře a já jsem si to zamilovala. A chodívala jsem obden, což teďka vůbec nezvládám. Takže protože teď už rád, je režim divadla úplně jiný. Ale když můžu, tak jako jdu a jako vyběhnu si tam do těch našich polí a je to dobrý. Je to dobrý. No, každopádně já jsem se o tobě dozvěděla, že ty teda pocházíš z Vrchlabí, což jsem si přečetla, že je brána Krkonoš. Je. Takže tam asi bude moc hezky. Je. A ty jsi, ale já jsem právě byla překvapená, že ty kromě toho, že jsi dělala třeba tanec, čili tam vidíme, jako, že jsi tak nějak jako přirozeně jako dostala tady k tomuhle, tak jsi hodně sportovala. A... Já jsem začala brzy, myslím, no někteří možná začínají dřív, ale byly mi 4 roky, když jsem začala dělat sportovní gymnastiku a poctivě, jako hnedka pěkně 3x týdně. A ještě jsem závodila na lyžích, na běžkách. No a to teda, jsem se chtěla, na běžkách, takže jsi prostě běhala. Jo, byl to drill, to bylo jako přísný. No a bylo teda jako pro tebe, tam si myslím, že jsi neměla hned jasno, co je pro tebe důležitější, nebo jo? Vždycky jsi jako věděla, že směrem jako k tomu uměleckému budeš tíhnout. Ne, nikdy. Protože já jsem si, mě to tak spíš přišlo, že jsi byla tak jako k tomu sportu. No víš, jo. Já jsem, jako toužila jsem hrát na piano, ale... Nebylo mi to dopřáno. Jak to? Protože prostě spíš mě ti rodiče jako formovali k tomu sportu, ale dneska vidím, že to bylo asi jako dobře. Protože když, podívej se, dostala jsem se k tomu i tak. No, ale je teda pravda, že když se, když jsme začali studovat na JAMU, já jsem studovala u paní docentky Zdeny Herfortové, ano. Tak se zeptala na začátku studia, kdo z vás jste prošel přijímacím řízením a neumíte noty. Tak jsem se musela přihlásit. No a neumím je moc doteď. Ale
Tak... Ale jako odezírám, jo? Já když to jde nahoru, tak já to poznám, že mám jít nahoru a pak dolů. Ale no, tak to má spousta lidí, jako, že neumí číst noty a přitom jsou to jako výborní. Jako slyším naštěstí zatím, takže... No každopádně, ale ta tvoje cesta z těch Krkonoš nebo z té brány k tomu uměleckému směřování byla taková nepřímá. Tím, že jsem teda tancovala, nebo takhle, nejdřív jsem dělala tu gymnastiku a potom jsem začala k tomu ještě tancovat a do toho byly ty lyže. No ale to už jako nešlo. To už jako nešlo úplně skloubit všechno dohromady, tak jsem teda jako pustila ty lyže. Můj trenér tehdy dokonce zvonil u nás na zvonek a říká, ne, ona je opravdu talent a já opravdu nebudu jako lyžovat a furt tam mrznout. Takže jsem teda si vybrala tu cestu té gymnastiky. Počkej, a i v létě si třeba jako jezdila takových těch kolečkových lyží? To ne, protože jako to potom asi, když už jsou jako někde jinde, jako vrcholovější ti sportovci, tak jako trénujou i letní přípravu. My jsme fakt jako jenom klouzali jako na lyžích, my jsme to měli nad barák, takže já jsem vždycky ze školy tam, ne že hodila tašku, musela jsem si napsat úkoly, běžela jsem nahoru, tam jsme měli ten lyžařský trénink, pak jsem se běhla dolů, přebalila jsem si baťoch a běžela jsem na tu gymnastiku a jako fakt to bylo náročný. Takže jsem potom teda pustila ty lyže a zůstala jsem u gymnastiky a začala jsem teda tancovat a když mělo dojít na střední školu, tak jsem dostala doma takovou podmínku, že by byli jako rádi, kdybych si udělala nějakou normální školu. Ano. Což znamenalo nejít na žádnou konzervatoř, na nic takového, takže jsem si udělala normální obchodní akademii. Aha. Jsme tady měli v minulém díle, jsme se ptali, co je to normální. Takže to není ani gimpl, normální škola je, jakože už tebe něco je. A tak uděláš si daně, ne? Nebo třeba? No, nedělám, aha. Takže... To nevadí. Ne, nevadí, ale je nás tady víc, třeba Dušan, Vytázek, Stanko Slovák, my máme obchodní akademie. Super. No. Takže má dáti dál. Ničemu vám to není, ale je to bezva. Ničemu. Ale občas se jako nad tím tady zasměl. Společně. A takže jsem si udělala tu normální školu, odmaturovala jsem a chtěla jsem, potom už jako mi bylo jasný, že opravdu jako se nedostanu nikam jinam, než na uměleckou školu nebo na práva, protože jsem musela dělat vždycky přijímačky z matematiky a to bylo jasný, že... No, takže jsem si podala... Počkej, na psychologii taky třeba se nedělá matematika. To ne? Víš, co to ve Vrchlabí o psychologii nevíš. Jo, takhle, to neexistuje. Ne, tak, prostě... Buď jsi herec, anebo ho zastupuješ. Takže jsem si podala přihlášku na JAMU. Nedostala jsem se ani do druhého kola. To nevadí. Ne, to vůbec nevadí. Takže jsem šla do Prahy na soukromou školu hereckou v Michli. A to já o tobě vím, protože ty jsi tam jako našla nějakou paní učitelku, která tě tajně připravila na to. No, to byla paní vlastně profesorka herečka Jitka Smutná. Mm-hmm. Já myslím, že ji mnozí jako znají. A ona pochopila, že musím jako pryč. Že to je potřeba. Ale bylo to naše velké tajemství, protože ona vlastně mě připravovala tajně. Na jinou dneska už se to může říct, dneska už je to minulý století, takže jo, je, no. Takže mě připravila na JAMU a potom jsem prošla... Ano, já jsem si právě v těch tvých rozhovorech jako přečetla, že víceméně vy už jste byli předvybraní, tak jakože prostě to byla ta líheň, která potom jako přirozeně jako se čekalo, že asi někoho z vás vyberou do toho městského divadla, protože už tam byl i pan ředitel na těch přijímačkách. Už vlastně na přijímačkách, tam seděla v komisi, ale to my jsme vůbec jako nevěděli, kdo je nějaký pan Moša, že jo. Mm-hmm. Teďka už to víme. Je to dobře. No, a jsme rádi za to teda, že já jsem ráda, že tam byla, že vlastně jako jsme tak nějak plynule jako přešli, ne všichni, ale já jsem měla to štěstí. No, mě ještě zajímá taková jedna věc, protože ty jsi tam popisovala, že jsi ani nevěděla, co to znamená monolog ústící do písničky, ale ty máš k tomu nějakou asi veselou historku, ne? Ty jsi tam popisovala, že nějak jako tím zbavila tady kolegy a mě by to zase se bavila, ale jako... vás by to nepobavilo. To, a mě určitě to, ne, to musí být taková atmosféra, kdy... To ne. A to ty jsi jako ukazovala těm kamarádkám přímo ten monolog, nebo jsi o tom vyprávila? Ukazovala jsi? Já jsem to i ukázala. A pak nechceš. Ne, nemůžu, to nejde. Řekni, co to bylo. No podívej, to bylo jako to vlastně, protože to je tady vedro, že? To pepálí. To nebyl, protože já jsem vůbec nevěděla, co je to jako monolog do ústící do písničky. Takže jsem si našla nějakou písničku a on to byl duet. Už to bylo špatně, že? Ale líbil protože se ti, vlastně, tak si zavzal. No, protože předtím si vlastně povídá teda Anita s Mariou, jo. A takže už to bylo špatně, ano. Že vlastně to teda nebyl monolog, ale dialog. Což a ještě nevěděla. Vlastně do duetu, ústící, no tak to chceš. Ale dala jsi to? No dala. A vzali tě? Vzali. No tak co by ne? No. Asi si zaujala. Asi tímhle možná. No, že si řekli, no i to je cesta.
No. Každopádně ty vlastně to, co ses naučila od paní profesorky Zdeny Herfortové, tak to potom jako předá, nebo tak jako do dneška mě tak přijde, že třeba jako mě si na Mary Page Marlowe tak jako předala jednu takovou jako tajnou věc, kterou jako herečka neví, kterou myslíš? Může dělat s nožičkou a takovýhle věc, tak kolik toho takového bylo jako do té praxe? Do praxe. Co mám jako takhle konkrétně? Základ byl. Nikdy nikoho nepomlouvejte v maskérně. OK. No, toho se držím a dobře se mi daří. No vidím. No. Takže to je jedna, pak máme nožičku. A ještě něco se tam naučila, nebo to je všecko? Samozřejmě zdravit. Zdravit. Hlavně starší kolegy, takže to jsem taky vždycky zdravila, hodně nahlas. A takový ty, nepískat, nejíst na jevišti, přezouvat se, no, tak on na to teďka tady hodně dohlíží, náš kolega Tomáš Sager, takže dobrý. Jo, no. Takže ve všem si uspěla, jakoby jak ve škole. Myslím si, že tady v tom, jo. Tak výborné. A jestli v něčem dalším, to nevím, ale to jsem si jako zapamatovala a to si myslím, že je dobrý. Vzhledem k tomu, co si tady všechno jako odehrála po té škole, tak si myslím, že asi jako ty, docela dobrý, ne? Zatím nikomu nic nepředávám, jenom jsem ti pustila tu Ale já jsem ani neřekla, jsem ani nechtěla ukázat. To, ježíš, ještě to někdo bude používat. Rád prodáme, Baru. No právě, hele. Právě. No a každopádně, když se podíváme na ty tvoje krásné role, které jsi měla za sebou, tak máš tam, a ani se neptám třeba na nějakou největší, nebo já nevím, prostě nějakou to, ale když tak jako zavzpomínáš na to, co máš jako za sebou teďka, prozatím, tak máš tam nějaký takový jako zlomový, buď jako inscenaci nebo roli, která tě tak jako třeba herecky posunula, nebo v něčem tě jako naučila, já nevím, to mohlo být třeba, že zpozorovala kolegy a něco ti jako. Já jsem vždycky byla pozorovatel. Ráda se dívám na kolegy, když zkouší. Já málo kdy jako odcházím. Když už jsme třeba v generálkách, tak já pravidelně opravdu jako prosedím ty generálky v hledišti. A dívám se a učím se. Snažím se. No. A třeba prvním, a zůstalo to tak, jako doteď vlastně obrovským mým vzorem byla a je Alenka Antalová, která jako svou zvídavostí a dotazy, které klade režisérům, jsem si říkala, je to dobrý se ptát a vědět. Někdy nevěděli, co jí říct, jo? Jak se ptala. A to je skvělý. A já se tolik jako neptám, ale snažím se taky samozřejmě vědět, jako, co dělám a proč to dělám. A na tu Alenku já pořád prostě koukám jako s obrovským jako zaujetím, láskou a pořád prostě je mým jako obrovským vzorem. A vzpomeneš si, když jste se jako tam třeba, a tohle poprvé? Třeba začalo, ta moje jakoby láska, obdiv k ní začala právě na Arkádii. To byla moje první činoherní role, kterou. Ne, počkej. Jo, první činoherní role, když jsem byla v angažma. Jako, když jsem už, ano, protože jsi vlastně rok byla na volný noze po byla, protože tady byl ten, no, tady byl takový hluchý rok, že jsme jakoby nemohli zrovna jako přejít, ale měli jsme práci, tak to bylo fajn, že jsme nezůstali jako bezprizorní a tím, že jsem tady hostovala už vlastně od druháku na JAMU, tak jsem mohla ten rok vlastně být na té volné noze a nebyla jsem závislá už jako na rodičích a bylo to fajn. Takže, ale jako Arkádie byla moje první činoherní role, velká, opravdu a krásná. A tam právě byla ta Alenka, na kterou já jsem zírala a zůstalo mi to jako dodnes. No. Takže ta Arkádie byla taková jako zásadní. Byla, asi jo. Asi jo. Já jsem si v jednom rozhovoru přečetla, že takhle, ty jsi dělala se spoustou režisérů a ty jsi v jednom rozhovoru psala o tom, že jako jsou ti režiséři různí a že jsou někteří, kteří jako na herce křičí a doženou jak slzám. A použila jsem takovou frázi, mě to hrozně zaujalo, že je třeba jako doženou k slzám jako kvůli tomu kumštu, proto aby to jako vyšlo, aby ty lidi jako hráli dostatečně. A mě to tak jako zaujalo, protože teď čím dál tím víc je takové téma, jako už i v Česku. Ta herecká psychohygiena, jestli třeba tím, jako s tím souhlasí, že třeba se mají používat tady tyhle jako metody, jako rozbrečím jako herečku nebo herce, aby prostě potom fungoval na tom jeviště líp, nebo ty. Jak to jako vnímáš? Já si myslím, teďka už s tou zkušeností nějakou malou, kterou mám, že to není úplně jako dobrý, když na tebe ten režisér křičí a dožene tě k těm tvým slzám, ne k těm slzám té role. Postavy.
protože si myslím, že jako pracovat ve stresu a pod nějakým tlakem není prostě dobrý, protože neuvolníš se, nemůžeš, to nejde, prostě to nejde. Zažila jsem to opravdu, že jsem se jako bála jít na tu zkoušku, klepaly se mi ty ruce, nohy, všechno. A myslím si, že to jako nemohlo být dobrý potom ten výsledek. Mm-hmm. Třeba byl, nebyl, já nevím, to vždycky potom, že jo, ohodnotí někdo, jako někdo další, ale myslím si, že jako dobrá atmosféra je jako mnohem jako tvůrčejší, já ano, nevím, více jak to, tvůrčí, jo, jako více tvůrčí, kterým... když je ti dobře, tak se ti přece jako líp pracuje, líp se, více otevřeš a potom dochází k těm slzám, i na té Mary, uh-huh. Hold prostě tam máme takovou, že je choulostivou jako scénu, že ten spouštič si myslím, že by měl být někde jinde, než v tom, že tě někdo tyranizuje. V tom, že tě někdo jako... Jo. Přesně tak. No a když bychom se na to podívali ještě jakoby z druhé strany, jako když se bavíme o nějaké jako psychohygieně, teda to jsme si řekli, uh-huh. že tohle ne, uh-huh. že tohle není jako třeba z tvýho hlediska jako to správný, uh-huh. nebo to nejlepší, tak pak jsou tam teda ty slzy na tom jevišti, uh-huh. kdy, nebo prostě vypjatý emoce, uh-huh. situace, které jsou prostě fakt jako náročné. Uh-huh. A ty z těch rolí takových měla jako hodně, říkám to správně? Jo, jo. Jakože se z toho dotkla, není to tak, že bys nikdy jako nezažila na jevišti to velký ano. tohle. No a tak jestli jsi takový ten jako přepínač, že je tam šála a seš tam, nebo je to máš, ty mě zrovna potkáváš. my se zrovna potkáváme, kdy já odcházím. A víš, co dělám, jdu ke kapesníku, uh-huh. a takhle se mi ještě ty ruce klepou a pak se z toho tam jako rozchodíš, ale nemám to tak, že za šálou udělám a dobrý. Jsem dobrá. No, ne, trošku to jako dozní, uh-huh. ale nenosím si to domů. To zase jako ne. To jako, že by tě to úplně ne. jako nějak... Když už jako sedím v tom autě a jdu domů, tak už je to fajn, už si to dobrá. Jako domů nepřivezu. Takže nepotřebuješ jako, já nevím, si dát jako meditaci před, po, já jsem totiž slyšela spoustu jako různých... Ne, já nejsem ten typ. Ne, já se jako soustředím, já potřebuju uh-huh. ten svůj klid, já mám ráda svoje rituály, jako přijít včas. Chodívala jsem dřív, dokud jsem neměla všechny ty děti, jasně. tak jsem jako tady třeba byla schopná být i 2 hodiny předem a jako všechno si nachystat, ale to si jako, já si chystám všechno pořád stejně, akorát toho času na to je míň, ale tak to se naučíš, že jo, trošku s tím hospodařit, takže, ale potřebuju ten svůj rituál, mám ty věci na svém místě, ale když se mi stane, že třeba zapomenu, nevím, nebo nemůžu tam najít tu rtěnku, kterou potřebu, tak jako už jsem schopná se z toho jako, dám si jinou. Jako už si z toho já se z toho jako nesložím, že prostě jo. bych jako řekla, ne, já tam nemůžu, protože prostě něco, to ne, to už jasně. jako... No a zmínila jsi děti, tak ty jsi říkala, že jsi jako dost dlouho odolával jako Toníček vlastně tomu, že nehrál, ale už hraje, tak jsi ráda, že chodíte na zkoušky spolu. Jo, tak prostě hlavně zvlášť to zkoušení té Mary Page bylo tak fajn a tak dobrý, že a krátký. Já jsem byla hrozně ráda, že nebyl prostě měsíc někde, že jsem ho omlouvala ze školy, protože prostě pro nás je škola priorita, on dělá sport a taky má prostě podmínku, pokud nebudeš prostě ve škole fungovat, tak nemůžeš jako já jsem ta poslední, která prostě zakáže dítěti nesportovat, protože vím, že to je taky základ, aby nedělal nějaký hlouposti a nechytl si nějaké party nebo něco, takže to já jako nechci k tomu sáhnout, ale ta podmínka doma je, že musíš fungovat ve škole, abys mohl dělat další jako věci. Tak jsem byla ráda, že i ta Mary, to zkoušení bylo tak fajn, že pan režisér nám vyšel vstříc, že třeba zkoušeli v sobotu a tak. Ale on byl výborný, měli jsme to první uvedení a ta nervozita za něho jako byla úplně jiná. On šel na to jeviště a já jsem jako byla nervózní tak trošku za sebe a najednou jako jsem byla nervózní i za něho. A on přišel z toho jeviště a já jsem to měla všechno před sebou a on přišel a říkal, mami, byl jsem dobrý. Říkal, jo, jsi perfektní. Víš, jako, takže to je fajn, oni jsou tak bezprostřední a bylo to dobrý. A já jsem právě tomu Mikimu říkala, když mi tehdy volal a říká, že teda si Toníka jako vybral, říkám, ty, ale nedělej to, neděláš to kvůli mě, jenom protože, ne, já říkám, já to nechci, to by byl nešťastný on, ty, já, vlastně všichni, takže asi ho nějakým způsobem oslovil a tak ho prostě vybral a je tam s náma a je to fajn. Je to skvělý, já jsem se dozvěděla spoustu věcí o Skoboši. Já vím, že všecko, co se, jak se to hraje, co protože, se dělá. No, já přijdu z jeviště do dámské šatny a tam on s náma vykládá, tam Tonda
a všechny holky a on je tam baví a říkám, co no, tady děláš? No, je fakt perfektní, no. Však my si ho taky pozveme. Já se dozvídám věcí. No, každopádně Mary Page bych ještě nechala potom jakoby společně na společné téma na konci, ale ještě zpátky k těm dětem, protože ty máš 3 děti. Uh-huh. Teď tvůj manžel je herec tady u nás, no. Začal točit prostě v Praze, tak já se nechci ptát na to, jak to zvládáte. Ne. Ale máte jako, je mi jasný, že prostě jak to jde, tak to zvládáte, ale máte třeba jako nějaký čas fakt jako rodina na sebe, že vyrazíte na výlet, jo, třeba máme. Jako na dovču jezdíte nebo jo, něco. Jo, máme, tak to léto nám dovolí, že jo, nějakou dovolenou společnou. Ten, je to vzácnější už teďka se potkat všichni, ale máme, protože, podívej, jsou generálky a vy se domlouváte, kam půjdete na kafíčko, jo? A v ten moment já udělám. No, my protože, jsme tě zvali tehdy jednou, že? Nepůjdeš, ne, já potřebuji zajet pro Aničku, pak potřebuji zajet pro Krištůvka a pak se potkáme chvilku všichni doma, ale víš co, mě to za tu půlhoďku třeba společnou jako stojí. Ale neříkám, že někdy neuteču ráda, víš, no. Jo, tak jasně. Ale jo, ten čas společnej najdem, ale jako logistika jako teďka je jako náročná. A mohla bys si vůbec jako třeba dovolit jít na nějaký casting, na něco, jako že bys třeba točila ty? Nebo to už je úplně jako nad vaše možnosti? Já už ne. Už to by nešlo, že? Ne, nestalo se to, když se to stát mělo. A... No, počkej, bavíme se třeba o takovým seriálu, kam třeba, nebo kam teďka dojíždí ten Ondra, to už by jako dneska nešlo. Takže, ať to dělá on, to je super, že nemusím já tam jezdit, jo. A já mu to hrozně přeju, podívej, všichni říkají, že seriál tohohle typu, víš, jak to je, ti herci, no to vůbec, to já bych do toho jako šli by do toho úplně všichni, ať mi nikdo neříká, že ne, protože prostě jako hypotéky se neptají nikoho, no, jo. Jasně. A takže prostě všichni by do toho šli. Nahledě na to, že to je zkušenost, jako jo, obrovská, jako... obrovská. A takže já mu strašně fandím, ale a teď, ať je to on, kdo si to tam odjezdí. Že nemáš v sobě něco takového, že já musím být s těma dětma. Ne, jako... ne, já jsem taky jsem měla sny, ne sny, jako, ale každý máme nějaký ambice a chceš, jako když ti zavolají, je nějaký casting, jedeš, chceš to zkusit prostě, ale říkám, můj čas, jako už, já už jsem to prostě prošvihla, ale když prostě třeba se jedná o nějaký film nebo prostě nějakou epizodku v nějakém seriálu a vím, že to prostě je otázka 2, 3, 4 natáčecí dnů, což se dá třeba skloubit jako i s divadlem, i s provozem jako doma, tak to vezmeš, protože prostě je to skvělý. A... Nikdy neříkej nikdy. Ne, jo, to já neříkám, jo, ale prostě ta disciplína je jiná, ale je krásná, tam tě jako opečovává, je to jiný, zažila jsem to, naštěstí, jako taky jsem měla tu možnost něco malého už natočit párkrát a je to jako fajn, je to bezvadný, jenom prostě... Teď by to nešlo. Jasně. Teďka by to určitě nešlo. To je vlastně to, co mě zajímalo, že jo, vlastně to už by bylo tak, to už tak by moc, opravdu, že to už by jako opravdu nešlo. A já jsem, já mám ty děti a já je miluju a prostě jsem teďka v první řadě máma. A to je teďka moje role. Jako nejdůležitější opravdu je to, že můžu být tady u nás jako v Brně a blízko těm Želešicím, kde jako bydlíme a je to možné to skloubit, je to skvělý. Je to jako skvělý, že vlastně tu práci tady můžu mít a můžu ji dělat a můžeme to skloubit tu rodinu, ale jsou pro mě priorita. Jasně. Jako rozhodně. Já mám na tebe ještě takový poslední dotaz, než si pozveme tvého hosta, který ti zaspívá a já bych byla ráda, kdybys nám o tom něco řekla. Ale ta otázka s tím trochu souvisí, protože ty jsi jednou řekla, že by se strašně ráda podívala do Izraela. Mě by zajímalo, jestli se ti to jako podařilo v tom životě. Ne. Tak. A já už si ani není, já už vlastně ani nevím, jestli to pořád platí. Jasně. Já už bych se radši podívala někam asi jinam. To nevadí, ale víš, proč se na to Izrael ptá? No, vím. Tak nám to můžeš prozradit, kdo přijde a pro. Přijde a jsem strašně ráda, že opravdu mě neodmítnul. Byl to moc hezký telefonát s naším kolegou Zdeňkem Junákem. Já jsem ho požádala, jestli by přišel, zaspíval a on říkal, jo, Velinko, no, dobře. A teď říká, ale co? Já říkám, no právě. A já říkám, Zeněčku, já bych strašně chtěla ještě jednou v životě slyšet Ovečku malou Chavale. To je píseň z muzikálu Šumař na střeše, kde mi Zdeněk Junák v alternaci s Lárym Kolářem byli skvělí oba dva. Hráli mi tatínka, já jsem hrála jednu z těch 5 dcer.
Byla jsem tam tehdy třetí, teď už bych asi byla ta nejstarší, no, ale to nevadí. A takže jsem hrála Chavu a to byla jako pro mě taky velmi zásadní jako postava, kdy ty dcery přichází s prosíkem za tím otcem a on vždycky jako ustoupí z nějaké své zásady a já jsem šla třetí, on zpívá tuhle písničku a právě tam krásná mezihra, kdy hrajou ty housle, já jsem otvírala takový plechový dveře, vždycky to jako vrzlo, šla jsem potichoučku, zavřela jsem je a do té mezihry jsme tam přicházeli, nebo jsem tam přicházela a on dospívá a já stojím za ním a říkám, táto, a šla jsem tam s prosíkem a on věděl, s jakým prosíkem a on mi řekl, ne, Chavo. A prostě jsem byla jediná, které vlastně neustoupil a já jsem jako z té rodiny musela jako odejít celý ty anatěvky a Pavel Fibr se na nás dívá už z vrchu, říká tehdy, nesmíš plakat, ty jsi hrdá židovka a ona to jako ustojí. No, málo kdy a asi nikdy jsem to neustála, aby mi tam ty slzy jako nehrkly do očí a netřásl se mi ten hlas, když jsem říkala táto a když mi prostě řekl Chavo ne a já jsem říkala znovu táto a on nepovolil. A ten Zdeněček na to přistoupil a já jsem strašně ráda, že tu písničku uslyšíme a v jeho podání, protože je nádherná a tak, no. Tak super, tak si poslechnem. Tak jo. Ovečko, malá chavale, po nebi jdou vlci místo beránků, na duši mi padá stín. Kam utíkáš, moje světýlko, bělonká ovečko mých dnů, chavale, chavale. Ovečko, malá chavale, jak se tohle všechno jenom mohlo stát, přestal vonět rozmarín. Už nespatřím tvoje světýlko, už vidím jenom tmu svých dnů, chavale, chavale. Jak už jsem zmiňovala na začátku, tak mý dnešní dva hosté mají oba co dočinění s Mary Page Marlowovou a proto bych už teď ráda pozvala svého druhého hosta, kterým je režisér Mikuláš Tic. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Miki, já tě zdravím u nás v klubu Městského divadla. Děkuji. Prosím tě, ty jsi přijel vlakem, že jo? Ano. Takže já doluji ještě trochu Děkuji. Víc. ale tak jezdíš někdy takhle po štacích i jinak než vlakem? Jezdím, ale ten vlak je takový nejpohodlnější. Že jo? Ty jsi něco vlakový typ. No právě, a co tam tak kromě čtení děláš? Tam ještě něco chystáš, no, děláš tak, si režijní knihy? Dneska jsem se díval na bývalé díly, nebo minulé díly, spíš než bývalé díly. Na minulé díli MDB klubu. Aha, a do toho jsem prostě se díval na Jarní krajinu a do toho nějaký pán z nějakého důvodu ze svého mobilního telefonu poslouchal zpěv ptáků, čímž rušil celý vagón, ale bylo to strašně kouzelný. Vystřídali všechny. Až potom ta paní, která nabízí občerstvení, se ho zeptala, co se to tady děje, tak mu došlo, že to zní do celého vagónu a vypnul to. Ale a možná si myslel, že to má v uších jako no, asi a ano, asi to ano, ale bylo to skvělé, jako dvě hodiny tam poslouchat zpěv ptáků, jako krásný. Ve vlaku, to bylo boží. Já jsem takhle zažila jednou v autobusu, že se měla paní vedle mě, měla takhle sluchátka a měla to zapnuté, akorát to nebylo úplně, jako že to nebylo úplně vevnitř a ona zpívala. Nevím, jestli to můžu, ale já to řeknu, když tak to vypípáme. Takovou tu písničku máš nejhezčí zadek na světě.
prostě. A té paní bylo třeba ale 60-50 let a bylo to hrozně legrační. Tak to já tady tohle mám hrozně ráda. Tak já to rád sbírám tyhle ty zážitky, ale dneska to bylo takové poetické, nějak skandální vlastně. Nic, škoda, tak nevadí, tak třeba příště. No každopádně, ty teda trávíš čas především na cestách. Uh-huh. Baví tě tady tenhle kočovný způsob života? Nebo už si tak jako říkáš, hele, je mi několik let, tak už by bylo fajn třeba být někde režisér jako kmenovej. Já si asi na tom hledám vždycky něco, co by mě bavilo. Uh-huh. Vždycky jako si to udělám hezké. Ano, abych, to ty umíš. No, snažím se, děkuji. Ne, protože, tak když už musím jít tím vlakem v 7 ráno a fakt se mi nechce, protože bych ještě byl v posteli a spal, tak si aspoň užiju to ráno a pozoruju lidi v metru a něco si na tom najdu, abych prostě potom přišel do toho divadla. Ano, právě. Abych přišel do toho divadla a dal těm lidem, kteří třeba také nemají úplně dobrý den, pocit, že ta práce má smysl a že konec konců děláme práci, která nás baví, která nás naplňuje a pojďme odvyprávět nějaký příběh. No to je právě proto, že taková jako tvoje vlastnost velmi výrazná, že ty si, já mám pocit, že ty jsi furt jako pozitivní, jako pořád. Jakože furt, že jsi takový jako nabitej energií a že máš prostě vždycky jako, když přijdeš, tak prostě je taková radost jako okolo tebe. Tak jako nakolik je to přetvářka, nakolik se to... Ne, to není přetvářka. Vevnitř děje, není, že? Ne, není, to, já to tak mám, já se opravdu jako snažím jako užívat si život naplno, což zní tak jako strašně jako hedonisticky, ale spíš jako, že si snažím na těch věcech najít vždycky něco dobrýho, něco si z toho odníst. A... všechny ty deprese, pochybnosti o tom, jestli to má smysl, jestli to dělám dobře. Aha, vždycky si jako odpracuji v takovém 14-denním období mezi zkouškama doma, kdy tak jako řeším. To by mě možná potom zajímalo, protože psychohygiena režiséra, to by mě nenapadlo, ale je to asi na místě, ale později se k tomu dostanu. Dobře. Pojďme od začátku. Nemusíme vůbec, nemusíme. To je jenom takový, jako že jsem doma prostě zalezli v pyžamu a... A chceš se zabít. Asi tak. Takový všichni, každý to někdy zažívá. Každopádně pojď nám tak jako ve stručnosti představit sebe sama, protože přece jenom jako jasně, seš tady už několikátou sezónu, kolik tady máš na kolik si udělal režii? Myslím třeba devět. Nebo Mary Page bude devátá. Mm-hmm. To znamená, už skoro seš tady dekádu, takže naši diváci tě znají. Nicméně bylo to vždycky jasné, protože tvůj táta, tvůj táta je jako filmový režisér, říkám to správně. Ano, je. Takže ty jsi z prostředí, které tě k tomu asi nějak vedlo, nebo to někdy mohlo být jinak? Mohlo to být jinak, ale jako naši byli skvělí, no Zedník asi ne, ale já jsem chtěl být... Disco dancer. No to možná, ale taky jsem se to vyhnul naštěstí. Ne, naši ale v klubu jsi několikrát, ano, to nevím. Ne. Naši byli skvělí v tom, že mě jako opravdu vedli k tomu, abych si našel něco, co mě bude bavit. Uh-huh. Takže samozřejmě jako jsem toho vyzkoušel mnoho, ale u ničeho jsem nezůstal, nic mě úplně jako nebavilo. Několik sportů. Jaký třeba? Já nevím, Mě strašně pobavilo, že jsem si přečetla v nějakém rozhovoru, že ty jsi tam vyprávěl, na co se rád díváš, na jaká divadla, na jaký filmy. No. A pak tam bylo, jestli nějaký sport, a ty jsi říkal, jo, vrcholový sport. Já začal vyprávět o tom, že se na to díváš. Ale ta otázka zcela evidentně zněla, jako jestli děláš nějaký sport. Ne, nedělám, přišel. Dívám se. Ne, protože mě jako vlastně snažím se jako... sport opravdu běhat? Praktikovat spíš tak jako rekreačně. Tady máme sportovkyni Evelínu, která, pane bože, od 4 let, tak to se mě opravdu jako netýkalo. Mě na sportu teďka baví sledovat jako ty příběhy, že jo? Ty osudy vlastně, jako když je nějaký Grand Slam nebo když je nějaké vrcholové utkání, tak jak do toho všichni nastupujou, opravdu, že jde o život, prostě dávají do toho všechno. Jo, mě vlastně jako baví sledovat jakoby, ty lidské příběhy, tu lidskost jako v tom, než jak to dopadne. Vlastně málo kdy se mi teďka stane, že bych jako někomu jako hodně fandil. Nebo jako nám, ale jako my můžeme být fialový, nebo žlutý, nebo modrý. Takže sport vnímám jako spíš vrcholově, takhle jako vrcholový divák. A sám se mu jako věnuju spíš tak, že jako když už tak... to zní jako strašně banálně, ale jako ty procházky a to kolo mě baví vlastně nejvíc. Jako, to je skvělý. No. Tak ale jako od dětství jsi teda se nevěnoval něčemu takovému jako sport nebo tak? Spíš jsi byl vedený k tomu, co máš ráda, co jsi teda měl rád? Od malička divadlo nebo? No to divadlo jsem jako si pro sebe objevil asi až tak v pubertě, v 15, v 16. Do té doby jsem teda opravdu jako vyzkoušel tenis, plavání, karate, vždycky tak jako sport, rok, dva. Ale jako nikdy mě to nebavilo a právě
jako vnímal jsem, že táta točí, že se věnuje jako umění, ale vlastně nedovedl jsem si pod tím nic konkrétního představit, než jako to, že často není doma. Ale vlastně asi jsem nějak podvědomě cítil, že mi je vždycky na překážku ta technika, ta kamera vlastně, jakoby, kolik jako je tam lidí. Když jsem párkrát byl na natáčení, tak tam prostě bylo strašná spousta kabelů a strašně moc se všechno připravovalo a potom se to rychle natočilo a potom se všechno přesouvalo hrozně komplikovaně. A divadlo mě uhranulo právě tím, že se může odehrát jako hned na ulici, prostě bez ničeho. Že to je strašně bezprostřední. Jakoby, že kdokoliv může být cokoliv, prostě objevit se a vlastně ten zázrak divadla v tom, že můžu se stát čímkoliv úplně, jako to je vlastně jako neuvěřitelný kouzlo. A ty ses i stal několikrát, ty jsi totiž zkoušel i herec. Já jsem doufal, že to nevytáhneš. Ne, ano, zkoušel, ale naštěstí. Jestli bychom třeba nedali nějakou ukázku. Ne, absolutně na YouTube absolutně, se to dá najít. Ne, takže... pro boha, prosím vás, nedělejte to. A tvoje největší role to byl Hamlet, ne? Nebo co to ano, bylo? Ale... Jsi hrál Hamleta, ano. To není málo, jako kdo to může není, říct, já ne. Není, ale jako... Já si zatím jako moc nestojím, protože jako bych chtěl jsem si to vyzkoušet, chtěl jsem si to, ale jako to je, zakusit. Já jsem slyšela, že to je velmi jako, nebo tak, když jsem poslouchala nějaké pedagogy, kteří učí režiséry, takže super si vyzkoušet jakoby to herectví, aby pak věděli co, jak, proč, po kom chceme, co a tak dále. Takže vlastně to byla asi taková jako dost přirozená cesta k tomu, že jsi... Jo, to asi jo, ale já jsem, a teďka nechávám stranu, jestli jsem byl dobrý nebo ne, nebyl. Jo, ale že vlastně stejně jsem se strašně pozoroval zvenku a zvnějšku a strašně jsem se jako hodnotil. Vnímal a hodnotil, jestli to je dobrý nebo to není dobrý a jak to působí celý a vlastně jakoby jestli... To určitě nikdy žádný herec nedělal. Já mám pocit, že ne. No, nebo já fakt mám pocit, jako, že tam jako vstoupí a jsou to. Jako Já jsem měla dokonce jednoho spolužáka, který vždycky, když dělal etídu, tak jako hrál a pak se takhle podíval na ty profesory, jestli to zahrál dobře. Jo. Takže já si myslím, že ne, to má já mám pocit, že spousta herců dovede jako sice vědomě, ale opravdu se jako vtělit do někoho jiného, stát se někým jiným. A to jako nesmírně obdivuju. Toho jsem nikdy nebyl schopný, takže opravdu jako herectví pro mě není cesta. Takže jsi schopil režie. No a kde jsi začal? Pamatuješ si na svůj úplně první jako štaci? Po škole? Asi první věc po škole bylo v divadle konzervatoře v Diku, kde jsem dělal hru Jona Fosseho Jméno s mladými absolventy. No a vlastně tak tam jsem působil právě i trošku pedagogicky, ale strašně mě to bavilo. Takže od té doby už jsem jako věděl, že to že asi... tohle je ta správná cesta. No už na škole jsem to věděl, že to chci dělat. Já jsem se na školu na DAMU hlásil 5krát, no, než mě vzali. Takže jako na popátý už jsem věděl, jako, že teď, když to nevyjde, tak se na to vykašlu. Jako jo, že to jako zase jako... je to číslo, jo. Asi. Ne, že to nemá smysl jako lámat přes koleno, ale moc jsem potom toužil. Na té škole se ke mně chovali vždycky velmi dobře a korektně, i na těch přijímačkách. Takže jsem jako tušil, že by tam mohla jít cesta, ale spadl mi hřebínek v tom smyslu, jako, že bych si připadal jako vyvolený a strašně talentovaný a že to v sobě mám a vlastně... Právě ta cesta jako těch pochybností mě doprovázela od té doby pořád a vlastně jako trvá to do dneška. Ale je to pro mě dobrý, já to vnímám jako něco, co mě nutí být cílevědomější a pracovitější, více připravovat, více na ty věci soustředit, než přijít jako... Bohem políbený prostě a říct, ano. Že to bude celý takový nebo onaký. Ano. No to jsem právě chtěla říct, já jsem četla nějakou knížku, ve které bylo právě napsané, že ti lidé, kteří se jako nedostanou na poprvé na nějakou uměleckou školu, tak to zkusí ještě na podruhé, pak to vzdají a ti jako nejsilnější osobnosti to zkoušej do té doby, než jako vezmou, takže hele. Jako, jaká kvalita tam bude. Každopádně, ty jsi začal v Městském divadle Brno režírovat inscenací Podivný případ se psem? Ano. A kolik jsi tady měl? Říkají 9, ano. Tak nějak. Dokázal bys z těch 9 reží, které jsi tady dělal, tak jako třeba vybrat jednu. A je mi jedno jakou, jestli to byla nejhorší, nejlepší, nejinspirativnější, nejnáročnější. Dokázal bys tak jako jmenovat jednu, nebo to je pro tebe příliš selektivní záležitost? No právě, protože jsem režisér na volné noze, tak vlastně pro mě je vždycky nejdůležitější ta práce, která právě probíhá. Vlastně vždycky se snažím najít si pro sebe nějaký úkol, nějakou výzvu na tom. Takže třeba Splašený nůžky byly nejdivočejší, nejzábavnější a nejpestřejší v tom, co se dělo během zkoušení a i vlastně, co se děje během představení. Čarodějky byly takový nejkoncentrovanější v tom dramatu, který se tam odehrává. Mary Page Marlowe
je zas strašně široký plátno. Vlastně jakoby život jedné ženy prostě na půdorysu 70 let a ten osud zahraje 6 hereček. Je to vlastně v tomhletom jako skvělý. Takže vždycky se soustředím na tu poslední práci, ta je pro mě nejdůležitější a potom zpětně vnímám to dobré i to špatné na všech těch ostatních inscenacích, které jsem předtím dělal. Rozumím. Takže ještě než se pustím do té Mary Page, tak já jsem si říkala, že u tebe by mě hrozně zajímalo takové jedno téma a to je inspirace. Protože tě vnímám jako člověka, který se nechává jako inspirovat spoustou věcí nad rámec toho, co třeba jako možná se mýlím, ale co si myslím, že spousta lidí jako třeba pro tu konkrétní práci jako potřebuje, tak myslím si, že ty jdeš ještě tak jako, že si tak čerpáš různě. Jedna z těch věcí je, že jezdíš, a to dělá spousta režisérů, ale jezdíš do zahraničí se dívat jakoby na nějaký představení a tak dále. To by mě zajímalo, jestli máš třeba nějakou jako adresu v zahraničí, v Německu, v Londýně, kam víš, že když se přijdeš podívat, takže tam bude fakt jako dobrý špíl, který tě jako nesklame, kam se vždycky můžeš jako zajet podívat a víš, že prostě občerstvíš svůj kulturní duši. Vlastně jakýkoliv jako jiný, jako jakýkoliv kontext někde jinde je pro mě obohacující, čímkoliv vlastně, jakoby přijedeš někam a vlastně vnímáš to město, rád navštěvuju, když si udělám nějaký výlet, když to vyjde, že si jako můžu dopřát pár dnů někde jinde, v Německu nebo v Anglii, tak jdu navštívit místní muzea, místní galerie, strašně mě to zajímá, strašně jako chci vidět jako naživo ty obrazy, protože z toho teďka čerpám jako velkou inspiraci. Našel jsem si pro sebe vlastně jakoby některé historické epochy, které mě prostě jakoby předtím nudily, tak vlastně v tom výtvarném umění nacházím jako neuvěřitelné bohatství a snažím se jakoby to do sebe pustit a večer se jdu podívat někam do divadla a mám kamaráda, který hrozně hezky říká, i špatné je dobré vidět, protože vlastně jakoby něco ti to vždycky přinese, něčím tě to inspiruje, jakoby, že tohle vlastně jako nechci dělat, ale jako právě jakoby mám spoustu divadel, kde právě jako bych často rád viděl, jako, že se jim to třeba nepovede, protože jsou prostě na takový úrovni, že to bych chtěl umět jako taky. No. Mm-hmm. A taková jako řada divadel v Německu, National Theatre v Londýně a tak dále. No, no a když teda se jako inspiruješ třeba těma představeníma, tak máš to tak, jako, že se jdeš podívat a řekneš si, takhle bych to u těch dobrých, takhle bych to třeba rád jednou udělal, nebo to nemáš vůbec takovou ambici, jako prostě, že spíš jenom tak jako naseješ a pak... Mám, to víš, že mám, to víš, že to jako řekneš, chci udělat. Takže si řekneš, teď to okopíruju u nás. No to ne, tak to by si zase připadal jako hloupě, to nemůžu vzít, jakoby, že super, takhle, takhle vlastně tady to vyšlo. Ne, jasně, ale víš, ta míra té inspirace mě zajímá, protože jsi mluvil o galeriích, mluvil si, ty máš i velmi kladný vztah k hudbě, neříkám, že ty žánry jsou můj jaký, ale máš tomu kladný vztah, pardon. Chceš to říct, jaký máš rád žánry? Různý, to je jedno. Ne, různý, jako to, co mě roztančí, jakoby, no, a potom jako dělat ty šílené věci. Právě, no. Takže jestli to aplikuješ nějak, jakože máš třeba potom tendenci, když vidíš, já nevím, třeba nějaký obraz, tak ti to nainspiruje, řekneš si, hele, v téhle hře mám pocit, že to je jako prostě Gauguinův obraz a já bych chtěl, aby prostě to dostalo do scenografie. No chtěl, ale stejně vždycky, jakoby, nemůžu říct, stopněte si jako takhle, jako jo, ať to vypadá jako ten Gauguinův obraz. Jako snažím se z toho chytit ten příběh, nebo ten okamžik, nebo nějakou atmosféru, emoci nebo nějaký lidský příběh. Vlastně jakoby snažím se z toho čerpat ty příběhy. A potom se snažím vytvořit takové podmínky, takovou strukturu, takovou scenografii, takový kostýmy, aby to herci cítili nějak podobně taky. Samozřejmě jako za sebe. Já tam jako místo nich nebudu, jo? Obdivuju. Oni tam jsou, jako Ježišmarja, já tam nepůjdu, už ne. A jako, takže vlastně jakoby chci jako jim dopřát to, aby to zakusili stejně jako já. A to už vlastně jakoby je o tom, abych se připravil tak, že ta hra tomu odpovídá, že se to na ní hodí, že vytvořím se scenografem takový prostor, kde je to bude taky inspirovat a potom se člověk snaží o tom vlastně nemluvit, jakože třeba to jakoby přijde, jo, že třeba se to objeví, tenhle ten okamžik, to spojení, že jako nemůžeš to vyslovit, teď si musíte stopnout tak, aby to vypadalo jako ten Gauguinův obraz. Rozumím ti. Ale jako nějaká atmosféra by si snad mohla jakoby do toho propsat, prosáknout a potom jakoby to zůstane jejich, jo? Že třeba když si dělám přípravu na to, co se druhý den bude zkoušet, tak to dělám právě den dopředu, abych ráno vstal, podíval se na to, zjistil, ježišmarja, co jsem, to je blbost. Ale vlastně jako mám něco připraveného a tak vlastně jako nabídnu to těm hercům, už sám si s tou skepsí, jakoby nevím, jestli to bude fungovat, a nebo vlastně jakoby jistý model, jistou strukturu, po který se oni můžou vydat, ale když přijdou s něčím vlastním, něco, co je jejich, něco, co je autentický, tak ježišmarja, jakoby tohle to je to, co já chci. Mm-hmm. Není to o tom, aby oni kopírovali jako můj záměr. Jasně. Je to o tom, aby to bylo prostě jejich
jejich dílo. Jo? Je takže to, je by to... se dalo říct, že máš takovou jako hereckou režii? Snažím se o to, jestli jo? něco je to... takového existuje vlastně, tak ano. Ano. Tak jsou režiséři, kteří třeba se víc zaměřují na výtvarno, víc jako třeba potlačou ty osobnosti a chtějí, aby to bylo prostě jakoby nějaký tále, to, co ne, já popisoval. Si myslím, že jako vždycky tam stojí ten herec. Ten jako nese ten nejdůležitější, tu nejdůležitější část významu. Ten prožívá ty emoce. Já to chci prožívat spolu s ním. Já chci vidět jeho nadšení, jeho utrpení, vlastně jakoby to, čím si projde a nějaký úsilí, který vyvine pro to, aby přežil. Ano. A to přežil může být cokoliv. Jako v komedii musí přežít, já nevím, jako něco. A v tragédii prostě musí přežít jakoby, to, že jako okolnosti jsou postavené všechny proti němu. Jakoby. Máš nějaký, promiň, máš nějaký... Ne, to všechno. Máš nějaký dílo, na který se těšíš, že se k němu jednou dostaneš? Něco, co mám takový šuplík a v něm je jako několik věcí. Máš, a v něm je několik věcí, ale samozřejmě právě potřebuješ jako soubor, kontext, dramaturgický plán, jasně, aby si to jako všechno sedlo. A potom to jako nabídnu tomu divadlu, že nechtěli byste tady udělat třeba tohle? A když to vyjde, tak jsem nadšený. Ale když to nevyjde, tak právě. A si to tam necháš? No, schovám si to někdy jindy a právě vyjdu třeba z toho, co mi divadlo nabízí a najdu si zalíbení v tom. Teďka budeme trochu bulvární. Tvoje partnerka je taky herečka. Mm-hmm. Teď máte teda, jak už je starý? Max? Dvouletýho kluka, Max Pliana. Dvouletýho kluka. Tak mě by zajímalo, jak to vlastně, jsme se bavili třeba s Evelinkou, že mají tři děti a taky to musí tak nějak jako skloubit. Ale ty furt jezdíš, tak jako nemrzí tě třeba jako někdy jako takový to, že jako já bych s ním chtěl být každý den. No mrzí, no, ale jako právě vlastně jako, že on se narodil na začátku covidového období, což byl vlastně teda rok a půl, kdy jsem jako tu a tam býval doma a vlastně jako teď se dostáváme do věku, kdy jako on si mě žádá doma, mimo jiné proto, aby mě režíroval, což je teda strašný pocit. Co to znamená? No ne, protože mu říká, táta hačí tady. A já jako vlastně jako najednou cítím, jako jak to je. A teďka to bylo nádherný, teďka jsme nějak doma blbli a požádal mě, jestli bych se mu jako schoval a jenom jako maličku. Tak jsem cítil přes tyhle jako drobný režijní připomínky, které dávám jako pohrcí, jako, že jako no něco. Takže vlastně jako by tyhle ty niance, které já si pohrcí, takhle člověk jako dostává jako nějak jako doma. A říká si, že to je strašný. To mu tě naučí tak, ještě. No právě, jako, takže jako, je to strašný závazek, jako být dobrý režisér a ještě větší být dobrý rodič. Tak se snažím být doma teďka co nejvíc, no. Ale no a nevím, jak to dávat. Nemám na to recept. Není na to recept, jo, takže škoda. Tak já jsem si myslela, že na všechno je recept, tak není, nevadí. Ne. Každopádně, jak to máš třeba s tou Ivankou, jak jste se třeba jako, bylo to v divadle, jste se potkali, nebo? Ne, my jsme se potkali už na škole a potom jsme spolu dlouho neskoušeli. Na škole mimochodem jsem jí dal fantastický role. Dal jsem jí 81letou stařenu a gorilu. Aha. A navzdory tomu jsem se do ní zamiloval. Stockholmský syndrom. Ano, trošku. A potom jsme spolu dlouho neskoušeli a jako soužití, no jako bylo to, jak jsem nechtěl být jako nařčený z toho, že ji nadržuju, tak jsem byl na ní strašně zlej, vlastně jakoby to tak až, bývá, no. až moc, no, to si nezasloužila. To si nezasloužila. Takhle vydržela to holka šikovná. Jo, ale myslím, že jsme spolu dělali jenom dvakrát, jako no, takže... Ale taky jste spolu dělali v Buranu, Buran teatru, a tam si byl šéfem uměleckým. Byl jsem tam dva roky uměleckým šéfem. No. A to jsi vlastně přestěhoval do Brna víceméně na tu dobu? Ano, bydlel jsem tady rok a půl, ale jako Brno je vlastně takový moje druhý, no ano, ne takový moje jako druhý město vlastně, nebo možná už první jakoby mentálně, jako vlastně jsem se vždycky těším, jsem jezdím hrozně rád a akorát jako tu základnu mám jako v té Praze, ale... No a jaký to tady pro tebe bylo, jako když jsi měl, jako že jsi byl v Brně, byl jsi umělecký šéf, stoplo ti to do hlavy, byl jsi hrozně arrogantní nebo něco takového, nebo jsi byl rozhodně, prostě zase pokornej, jak to má? Ne, byl jsem pozitivní, pořád na všechny, doba v depresích, ale jako jinak takhle. Takže jsi užíval svoje období v Buran? Jo. Bylo to náročné období, protože jako když jsem si uvědomil vlastně jakoby, jaký typ problémů musím jako umělecký šéf řešit, na který jsem nebyl úplně připravený, tak mě to trošku zaskočilo a zavalilo. Ale jako byla to pro mě jako neuvěřitelná škola. A to se bavíme ale spíš asi o těch jako o nějaké administrativě a takovýchhle věcech. Jo, ale vlastně jakoby ve všem, protože jakoby stejně jako najednou jsem stál před tím úkolem, že ta další inscenace, kterou mám udělat, by měla být divácký hit. Jo. Nebo ta další inscenace, kterou udělám, by měla vlastně nějakým způsobem jako přinést Buran teatr na divadelní mapu Brna. Jo. Měla by to být jako nějakým způsobem jako velká událost. Takže výzva velká. Výzva, no, ale jako jak se s tím poprat, jako jak budu hercům jako na zkouškách říkat,
prosím vás, teďka buďte vy všichni divadelní události, jo, nebo hrajte to jako, že jste hit všichni. Jo, to úplně nejde, no. Takže... No počkej, ale tak když mluvíš vlastně o tom, jak jsi pracoval v tom Buran teatru a tam jsi pracoval s lidma, se kterými jsi potom pracoval i u nás, Vojtou Blahutou, s Michalem Isteníkem, nevím, ještě s někým jiným, tak byla ta práce jiná, jako z té pozice toho, že tam jsi měl nějakou zodpovědnost, nebo samozřejmě, že zodpovědnost máš i tady, ale jako jiný druh. Nebo se ti s nima pracovalo vždycky stejně? Ono to je stejně? Jako obou případech. Vlastně jako by ty divadla jsou v něčem jako by na jako opačný jako pólu, mm-hmm. na opačný škále, ale v obou divadlech vlastně jde vždycky o nějakou profesionalitu. Zatímco v tomhle divadle je opravdu ta profesionalita zaměřená na to, že každý dělá na nejvyšší možný úrovni jako ten svůj úkol v rámci celého toho systému. A z toho potom vznikají jako skvělý výkony, skvělý inscenace a moc si vážím toho, že tady můžu pracovat. Tak Buran Teatr jako vlastně dosahuje té profesionality, ale v pěti lidech. Jo? To znamená, jakoby každý na sebe dobrovolně bere úkoly, že si prostě vymyslí kostým, vypere kostým, naučí text, postaví scénu, uvede diváky a vlastně jakoby je z toho takový jako rodinný setkání. Takže vlastně jakoby nemůže se opominout žádná z těch podstatných divadelních složek, ale dělají to lidi dobrovolně a prostě jako v úplně jakoby jiným měřítku. Tak vlastně jakoby zase... Možná hledám jako analogie tam, kde nejsou, jo, ale vlastně snažil jsem se v každý té práci jako nějakým způsobem naplnit potenciál toho divadla, ať to prostě jakoby tady je v tom, že je k dispozici tak jako neuvěřitelný jako ansámbl lidí, anebo jestli to je v tom, že tam je prostě nás pět, no. Ano. Já si myslím, že teďka je úplně takový nejvhodnější čas, protože už bych se začala ptát na Mary Page Marlowovou. Tak je nejlepší čas si sem zpátky pozvat Evelinku, Evu. Evelinku, Evu, jak kdo chce. Ať nesedíš na kraji, prosím. A není zima. Sedíte tady vedle sebe, režisér, herečka, oba jste se potkali na Mary Page Marlowové, potkali jste se i předtím? Ne. Ne? Ne. Ne. Tak jaké to bylo, Eveli? Hrozný. Nebo super. Bylo to skvělý. Že? No. Já ti to nebudu rozpadat. Ne, jako mě to moc těší. Pro mě to bylo taky skvělý. Jako ne, no to tak bylo jak se vám spolupracovalo nám třeba? Moc říct, dobře. Mě taky dobře. Evelinka byla vlastně zlatá, protože my jsme jako věděli, že ji chceme obsadit, ale udělali jsme na ní takovou malou past, že jsme ji požádali právě, aby byla partnerem při konkurzu, kdy jsme vybírali ty dětské děti, role. Ano. Takže vlastně by tam jako četla ten text, který dostala do ruky až tam, vůbec nic o něm nevěděla. Počkej, ale výborný bylo, můžu. No jasně. Že mě přišlo do zprávy od Kuby Přebindy? No. Ano, Kuby Přebindy, že neber to jako konkurs pro sebe. Aha. Takže... Tak v tu chvíli... V ten moment jsem mu napsala, ten text umět nebudu. No právě, takže vlastně jako by tam jsme se tak jako by na Evelinku dívali, já si potvrdil jako, že jí chci obsadit, že chci, aby tam hrála. Ona se potom tak jako zeptala, jako když už to tam četla po 18. vlastně jako by, a mohla bych tam taky být, to jsme řekli jako neboj, budeš tam jako, ale řekli jsme jí to až tam. A pak jsme vlastně jako by Tondu, že vlastně jako by našli, jo, a obsadili, tak to bylo jako krásný. No a potom ta spolupráce byla boží. Ta Mary Page, jak je to vlastně 11 obrazů a v každém tom obrazu se potkají maximálně... Promiň, že tě do toho skáču, ale možná bys to mohl, nezapomněj myšlenku, rovnou už uvést, aby jsme věděli, o čem vlastně mluvíme, protože to dílo není tak známý, takže bys to už představil. Mary Page Marlowe, anebo do toho, co bys řekla o Mary Page? Dobře, no, ne, co bys řekla o Mary Page? Jakoby co, protože omlouvám se, že jsem ti do toho vlezla, jo, ale prostě když divák městského divadla uvidí prostě plakát Mary Page Marlowe, tak si řekne, co to je za paní, nebo jako co mám čekat, jako mám na to jít, je to zajímavý, nebo nemám na to jít, jako... No pojďme, ano, má na to jít, je to zajímavý. Tak pojďme to pořádně vyšťavit. Mary Page Marlowe je zdánlivě obyčejná žena a my v téhle hře sledujeme její život, její osud, a sledujeme to na půdorysu 11 obrazů, 11 scén z jejího života, které ale nejsou vyprávěny chronologicky od začátku, ale na přeskáčku. To znamená, první obraz, který třeba vidíme, je, jak Mary Page stojí před těžkým úkolem, kdy musí oznámit svým dětem, že se rozchází se svým mužem, že se rozvádí a že se budou stěhovat do jiného státu v Americe. A děti to nevezmou úplně dobře. A vlastně tohle je jakoby jedna ze scén, kterou vidíme. A pak vlastně můžeme sledovat, jak se stalo, že se asi seznámila s tímto mužem, protože ji vidíme na školních kolejích, kde si vykládá prostě se spolužečkama karty, vidíme její rodiče, vlastně jakoby v jakém prostředí vyrůstá a vidíme vlastně jakoby i poslední scény z jejího života, vlastně ta úplně poslední scéna je,
kdy je v nemocnici a povídá si se zdravotní sestrou. Ale jako není to hra jenom depresivní. Podle mě jakoby ukazuje právě bohatství lidského života. Jaký rozhodnutí zeptat. Vlastně jako před člověkem stojí. Rozhodnutí. A ano, a vlastně který rozhodnutí člověk může ovlivnit a které se mu naopak jakoby stanou a jsou jako mimo jeho kontrolu. A tak jsme se snažili každý ten obrázek, každou tu scénu jako vykreslit co jako nejvěrněji, co nejvíc naplnit nějakým příběhem, kdy opravdu s člověkem se v tu chvíli něco stalo, něco zarezonovalo. A nemusíme mluvit nutně jenom o nějakých depresivních prostě rozvodech. A myslím si, že je to zajímavější v tom, právě, že to nejde chronologicky po sobě, protože je to trošku detektivka. Ty musíš být ve střehu, protože teď se jí někdo zeptá, kolik máte dětí, ona řekne, kolik má dětí, a ty řekneš, počkej, ale tam to bylo jinak. A pak se dozvídáš ty věci a myslím si, že je to vlastně jako strašně dobře, že to nejde chronologicky, že to je mnohem zajímavější. A je to dobrý. Co bys řekla o své, ty hraješ Robertu Marlovou, maminku, co bys mi řekla? Takže matka roku. Nemusíme jsem tvoje matka vlastně, prostě, že? Ano. Ale? A nemusíme moc jako prozrazovat, ale ne, máš třeba něco, ne. Takový nějaký téma, který tě tam jako chytlo? No, prostě my víme, proč ona je, ty jsi jedna, ano. Jedna z Mary. Proč je tak? Proč ona je taková, protože jsem tam já. No, to zní dobře. To nejsou nejlepší rodiče na světě. Nejsou. To fakt ne. Ale jinak jo. No, ano. Ale neřeknou mi jinak než matko roku, že od té doby, chuděrka. No a dokázali vy, byste najít jako 11 momentů ze svého života, které byly pro vás jako rozhodující. Já po vás nechci, abyste teďka našli 11 momentů, ale napadl by vás třeba, neříkám, abyste je říkali, ale napadl by vás vůbec jako jeden třeba? Jeden z momentů, který byl rozhodující třeba v životě? No jako dokázali byste vy vůbec jako být takový masochisti, že si řeknete, tohle byl ten moment? Já to možná spíš jako změním. Mně přijde zajímavý to, co říká přímo autor Tracy Letts, že jakoby těch 11 obrazů, který by člověk vybral, by možná byly úplně jiný, než jaký by vybral jako jeho partner, nebo jeho rodiče, nebo někdo, kdo ho dobře zná. Vlastně. Jako jo. A vlastně myslím si, že tohle je zajímavý, protože podle mě Mary Page, kdyby vyprávěla svůj příběh, tak by si možná nevybrala tady ty obrazy, které jako vidíme, ale jako by je to nějakým způsobem reprezentativní o tom, co ona je za člověka. Mm-hmm. A víš, co, taky si trošku myslím, že kdybych si třeba chtěla vybrat nějaký, tak bych se třeba chtěla udělat hezčí. Jo. Víš, jako podvědomě třeba, že jsem ten život měla takový, protože jsem udělala tohle. A tady je fajn, že vlastně té Mary to bylo vybráno. Ano. Takže ji vidíme i v tom, úplně nehezkých, ne, jako dobrý. Někdy. A nebudem říkat, jakže, to není potřeba. Ale tak nikdo není jenom svatý. Jo, to si myslím, že jako je tam to důležitý, že to bylo za ní vybraný, těch 11 obrazů, protože nevěřím tomu, že ona by se třeba přiznala k určitým věcem. A v tom si myslím, že je to jako fajn, no, že je to prostě. A tak nebude to jako pro ty lidi příliš jako depka, jako že si řeknou, tak jako ty bogo, to si musím jako podívat. Ale já myslím, že ne, protože jako spíš sám sebe zhodnotit jako svůj život. Ne, spíš tam jakoby ten jako zajímavý posun, který si asi člověk každý musí jako zpracovat v průběhu toho, jak stárne nebo nestárne, jako ze začátku si myslí prostě v mládí, jakoby, jak dokáže všechno prostě, jako dostane se na damu prostě na poprvý a pak zjistí, že ne. A na podruhý a na potřetí a taky ne. A jakoby, že potom najednou zjistí, že to nemá všechno ve své moci a jakoby spíš ty věci se mu jako přihodí. A najít štěstí v tom, že se mi tohle to stalo, ale já stejně jako by to přijmu a budu v tom šťastný, protože takhle se mi ty karty prostě rozdaly. To mi přijde jako strašně jako lidský a strašně pozitivní, jo, že jakoby najít si ten svůj čas v tom, že jakoby jo, tak teďka jdu ve vlaku prostě jako a ty bys si vybral vlak, že? No, bych si vybral vlak tady. Možná dneska, přijde jako s tím pálem, když jsem poslouchá ty ptáčky. Já bych si ten autobus asi nevybrala, ale ptáčky chápu. No a je tak, že se zasmíme? Je tam i něco takového, jako že fakt řachané? Jo, já myslím, že jo. Já se ptám, jako bych to neviděla, jo. Že, ale a přitom jsi to viděla, že jo. A je to perfektní, jako běžte na to, je to skvělý, ale jako tak ať jako tak jako řekneme, protože nejsou to tři sestry, není to prostě nějaký známý muzikál, takže je fajn to trošičku jsou tam jako úsměvný. Já si myslím, že jsou tam normálně jako řachací prostě jako momenty. Je to prostě ze života, je to fajn. Já mám rád ty mladý holky, jako když si tam vykládají karty o tom. Tak jsou samý mladý holky jako jo. Ne, ale že když si tam vykládají ty karty a teďka si vlastně jako představuju, jak ten život je jako jednoduchý a prostě jako tak je to jedno, já se rozhodnu takhle nebo se rozhodnu takhle a potom to má vlastně jako by ty důsledky, kam to vede. A nebo naopak zase, jak ta Markétka prostě vzpomíná a vidí ty věci, které se jí staly, něčeho lituje, ale zároveň najde jako neuvěřitelný štěstí, když se tam prostě dívá doma na televizi a jí u toho špagety. Tak to je jako taková krása. Já to mám tak rád vlastně jako. To je něčím tak bohatý vlastně, i když to je
hrozně obyčejný. Příběh obyčejné ženy. Jako... Ale velmi neobyčejně vyprávěn. Tak. Nechali jste si někdy vykládat karty? Já ne. Já jednou jo. Od holky, do které jsem byl zamilovaný. A vyšlo nám, že to nevyjde. Takže to nevyšlo. Nevyjde nám to. No. Ne, ale fakt to bylo takhle. Fakt a zavolili jste to hned. Jo, hned, tak to. To bylo super. Super, tak už to radši nedělej. No. Ne, tak jako mě zaujalo, že vlastně je pravda, že v určitém tom věku máme pocit, že jako, jak jsi říkal, že jako třeba ještě změníme nějaké věci, nebo třeba nezměníme, nebo to je jedno, ale pak jako lidi jako ubírají těm jako berličkám, že jako nějaký horoskopy a nějaký takovýhle, jako máte třeba něco takového, co, a jinak říkám, že to je berlička, ale třeba jako se no lehce jako necháte inspirovat, protože já vím, že třeba ty si Eveli jako psala o tom, že raci jsou takový a takový, jo, jo, jo. A já se vždycky strašně smíju, jako, ale v dobrým, jako, že lidi jako vždycky říkají, jo, to je rak, to je jasný, jo, tak to je úplně hovno. A já si říkám jako... Hele, něco málo tam je, něco ale maličko, nějaká tam pravda jako, tam je, ale jinak třeba, toho. Jako, abych si nechala předpovědět budoucnosti, já jsem na to zbavila. Takže bys tomu i věřila, ale radši chceš, aby jako bejt víš teď co? A tady. Když ti něco někdo řekne, tak trošičku vždycky něčemu jako uvěříš a nechtěla bych to vědět. Nechceš bejt ovlivněna. To ne. Ale jako horoskopy si přečtu a je to fajn. Tak no to k tomu, co bys tomu nevěřila, tak že? Tak tomu prostě tak jako člověk trošičku uvěří. Ty blbý věci se vyškrtnou. Ne, to vůbec, to není pravda, tohle vůbec nevěří. Jo, tak nemůžu se jako trefit do všeho, že jo? Přesně, jenom do těch dobrých věcí se no trefuju. Právě. Ale jako na to já jsem opravdu zbabila, abych si nechala jako vykládat karty, nebo tak to ne. No, no, dobře, dobře. No a dokázali byste s tým Mary Page ještě tak říct třeba nějaké, už jsem se na to trochu ptala tebe, ale jako téma, které vás zajímá, jako buď nějaký jeden ten obraz z toho života, nebo jakoby vlastně ty jsi řekl nějaký rozhodnutí, nebo jako, že to je o rozhodování o životě, pochopitelně. Ale jako je tam něco takového, jako co s váma zarezonovalo, třeba nějaký moment, nebo nějaká jako něco, co třeba... No nevím, jak tady pro matku chápete. Roku to tam je, protože to tam vlastně jakoby v jednu chvíli strašně zápasí o to, aby to dobře dopadlo a v další scéně, která je o mnoho let později, se zdá, že už to vzdává nebo dokonce vzdala, což teda mi přijde, že je těžký, jestli tam něco najdeš. Já tam mám výhodu, no. Že tam mám dva časové horizonty, což vlastně málo kdo z nás má, že? Je to tak. No, je to tak. Ano, jakoby takový vývoj tam máš. Třeba moje postava opravdu v první scéně ještě bojuje a v druhé scéně vidíme, že jak to dopadlo. A ráda bych, aby to třeba v mém životě takhle nedopadlo. Což je fajn jako si říct, budu dělat všechno pro to, aby to nedopadlo tak, jak to dopadlo s nima třeba. Protože já jsem přemýšlela nad tím, jestli 11 je to číslo, které jako stačí k tomu, aby se člověk fakt jako našel v něčem. A já si myslím, že jo. Jako já třeba jako... Můžu se tě zeptat? No. A ty tam máš nějaký takový? Mám. Máš. A paradoxně to ani třeba nemusí souviset jako se mnou, že by to bylo jako ta žena v tom mém věku. Ale v něčem se vidím. Jako v něčem je to třeba o 40 let úplně jinde, než jsem já. Ale třeba vidím štěstí ve stejné jako věci. A jako fakt jako málo v čem se mě stane, že mám pocit, že se mě to dotkne, to je jako, a to no, stává ano. Se to. Jo, ale já myslím takový to jako že ti až tak jako řekneš, ty jo, tohle bych možná jako tomu tak rozumím, až mě to trochu jako děsí. Ale je to zvláštní, protože já jsem třeba teďka přemýšlela nad tím, co jsem dělala před 10 lety a uvědomila jsem si, že už taky musím mluvit v dekádách. A já jsem vůbec nepochopila třeba nějaký svoje jako přemýšlení. Já jsem třeba dívala do svýho deníku a tak. A já jsem si úplně smála. Jako. Počkej, ty si píšeš deník? Já mám, jestli znáte takový tam a zpět deník, to je jako deník na 5 let a máte tam na každý den v roce. Nejsem taková EZO, ale jako prostě ne, to je super. Já asi vím, co myslíš, to je skvělý. Karty, ne, to je skvělý. Já to vůbec na to nejsem katolička. Ezo, ale mám tam a zpět, víš? No ne, ale tak to je tak jako, aby si člověk, je to hrozně zajímavý, protože vlastně na každý den v roce tam máš otázku, nějakou, třeba, co ti dneska udělalo radost, nebo druhá je, s kým bys zašla, kdyby jsi mohla vybrat jednoho člověka na světě, s kým bys zašla na večeři, nebo třetí, co tě teďka v tvém životě nejvíc trápí. A teďka tak si ty odpovědi píšeš jako celý rok, píšeš 105 let a teď se díváš po těch 5 letech, co jsi třeba napsala před 5 lety. Ty to máš? A teď to na to koukáš a říkáš si, to není moje, já jsem byla tak anebo jsem si říkala, já jsem byla mnohem vyspělejší než teď, kde jsem, co dělám, víš? A to je právě třeba jako pecka. Jeno. Že já bych a u čeho jako... jsi to řekla? U spousty věcí, já to přijdu ukázat. U spousty věcí. Třeba ale něco je zajímavé, že se nemění prostě. Že je ve mně tak zakořeněný, že se to prostě nezmění. Ale něco je
úplně jinde, ale úplně. Vůbec si ani nepamatuju, jako že jsem to takhle debilně nebo hezky někdy měla. Mluví, že? Položili jsi mi otázku a dívej. Pardon. Ne, to je v pořádku. Ale tak já jim nabízím. To právě to chceme. Konečně je vlastně hostem, že? A s kým myslela na večeři? Ale to je zajímavý. Jednou jsem tam napsala s maminkou, jednou prostě s prababičkou, co už jako umřela. A jednou jsem třeba napsala s Helenou Bonham Carter. Jako prostě v tu chvíli jsem měla pocit, že to je to nejdůležitější, co ve svém životě. Jako potřebuji, že zvláštní, že prostě i jak je člověk nastavený, blablabla. No, ale abych teda nemluvila o sobě, tak to jenom bylo k tomu, že sám sebe nepoznávám 5 roků zpátky, tak jako je to, myslím si, že to je krásná inscenace, kterou stojí za to vidět. Já bych vás na závěr ještě chtěla oba dva poprosit, jestli byste dokázali, je to spíše teda jako na Mikyho, ale ty máš taky tady na repertoáru, už se zvrátila po mateřské spoustu věcí, tak, nebo část věcí, tak jestli byste měli něco, co máte tak rádi, že byste na to jako pozvali diváky, a nemusíte být třeba v Brně, protože Miky ty režíruješ po celé republice, tak jestli máte něco takového svého zamilovaného, na co byste mohli teďka pozvat diváky, doufám, že začnete Mary Page a pak můžete něco přidat. To si hezky uvedla a já vlastně jako nechci být tak jako samožerný, ale vlastně já, jako, jak jsem o tom mluvil, vážím si každý práce, jakoby, kterou dělám, ale tady vlastně jsem měl teďka v posledních 3 inscenacích, které jsem tady dělal, jako velký štěstí, že to byl neuvěřitelný jako rozptyl věcí a mám rád vlastně jako všechny 3. Uh-huh. A to je ta Nestrojovská fraška Pro nic za nic, protože to je prostě taškařice v kostýmech a strašně to zbožňuju. Bela figura, která je vlastně jako jeden velký obraz o tom, jak se 5 lidí snaží jako dát si dobrou večeři a nepovede se jim to. A potom ta Mary Page Marlowe právě v rámci té jako šíře toho záběru, co tam všechno vidíme, jaký osudy tam sledujeme. No. Tak to bylo strašně egocentrický, omlouvám se za to, ale jako... Jsme rádi, že jsi vybral inscenace, které jsi dělal tady, děkujeme. No, fakt to mám jako všechno moc rád a tak jako můžete přijít i na nějaký moje jiný inscenace někde jinde, ale jako... Zůstaneme na domácí Zůstaneme scénu. Tady, jako já to tady mám moc rád. A Evelinko, ty máš něco, co teďka je ti tvému? O Mary se bavit nebudem, to je jasný. A ono to možná trošku bude vypadat jako reklama na naše divadlo. Ale... To je pořádku však. No. Se to jmenuje Klub městského divadla. Je to pravda. Brno, máme svatý národa. To je pravda. No vidíš, to mě nenapadlo, no, co tak je. Já ti to poradím. Já bych pozvala, kromě Mary Page, září bude nabitý na 9 křížů. Je strašně zásadní, zase ten mikrofon, je strašně zásadní pro naši domácnost. Ano. A já se na to strašně těším. Já jsem to ještě nestihla vidět celý, ne, viděla jsem kousek, ale slyším opravdu nádherný ohlasy na mého muže. A tak jsem na něho opravdu pyšná, moc pyšná a těším se, že to uvidím celý a na to ty lidi chodí a na nás taky a vůbec, ať sem chodí a je to tady skvělý, že jo. No. Tak já bych ještě na závěr, já vám moc děkuju oběma, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. Zastýváme písničku. Ne, proboha, ne, prosím, ne. Pozor, nedáte duet nějaký, že by třeba jak... Ne, to zvládneš sama ten duet. Já vlastně umím duety no sama, právě. Že jo, tak ne, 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 škoda, no. Ale každopádně, Miky, ty jsi pozval jednu z Mary Page. Ano, pozval jsem Markétu Sedláčku, aby zaspívala. Protože jsem nevěděl, že Evelína zvládne sama duet, takže příště požádám Evelínu. Příště zase spolu. Tak jo, tak já vám moc krát děkuju, že jste přišli ještě jednou, bylo to fakt super a vás zvu na další díl a těším se. Laissez-le-moi encore un peu, mon amoureux. Un jour, des jours, 8 jours. Laissez-le-moi encore un peu à moi. Oh oui,
mon Dieu. Laissez-le-moi remplir un peu ma vie. Mon Dieu, mon Dieu, laissez-le-moi encore un peu. Même si j'ai tort, laissez-le-moi.